Dobrý den, děkuji za pozvání. Česká republika je otevřenou ekonomikou. Zemí, která investovala hodně do toho, abychom jako občané mohli cestovat, abychom měli otevřený svět. Proto jsme i zranitelní a to je potřeba vzít v potaz, když uvažujeme o bezpečnosti a o zahraniční politice České republiky. To, že věci, na které jsme si zvykli, nejsou jednou provždycky dané, ale že se mohou měnit, vidíme ostatně dnes v zápasu vůbec o budoucnost volného trhu mezi Evropskou unií a Spojenými státy americkými, ku příkladu, kde hrozí nejrůznější celní a další opatření. Bezpečnost pro mě není jenom armáda, nejsou to jenom zbraně, je to také investice do diplomacie. Právě chytrá diplomacie, která dokáže detekovat ty slabé signály a dokáže na ně včas reagovat, investovat do toho smluvního rámce, který nám poskytuje garance, je diplomacie, která je potřeba, aby se u nás rozvíjela. Nejde o to, abychom měli co nejvíce zastoupení po celém světě, ale abychom byli chytře a účinně přítomni tam, kde se rozhoduje o naší bezpečnosti. Ten rámec pro spolupráci samozřejmě je v rámci systému OSN jednou daný. Ale nesmíme být naivní, OSN potřebuje zásadní reformy a to už drahno let. Rada Evropy nebo OBSE, to jsou formáty, které garantují bezpečnost na evropském kontinentu, které tady byly založeny kvůli best practices, kvůli těm nejlepším opatřením, aby se šířily. Bohužel poslední dobou se z toho stávají formáty, kde dochází k šíření těch často horších zvyklostí. Nic není zadarmo, proto je potřeba investovat a investovat nejenom do kybernetické bezpečnosti, ku příkladu, odkud přijdou ty útoky v budoucnosti, ale také do svornosti a rezilience. Tady vidím roli pro prezidenta naprosto jasně. Děkuji. Děkuji za tyto dvě minuty.